Dobrý den, vážení diváci. Desítky milionů korun na podporu sportu a mezinárodní obchodní veletrh. To jsou témata našeho dnešního magazínu z Olomouckého kraje. Vítejte při jeho sledování. Přes 42 milionů korun uvolnil Olomoucký kraj na celoroční činnost sportovních klubů a oddílů v regionu. Podpořil od boxu přes házenou, přes fotbal, přes tenis, volejbal, basketbal. Já si myslím, že lyžování, prostě tady jsou všechny sporty. Myslím si, že spektrum je bohaté a že jsme se snažili pokrýt jak geograficky, tak i z hlediska disciplín co nejvíc. Největší balík, zhruba 33 milionů, byl rozdělen zastupitelstvem mezi 27 špičkových sportovních organizací. S těmi, kteří dostali dotaci od 200 tisíc korun nahoru, zástupci kraje slavnostně podepsali smlouvy. Někde kolem 240 třeba první HFK Olomouc, třeba 270 fotbal Hůničov. No a tu nejvyšší částku v této chvíli obdržel mládež HC Olomouc. To byla ve výši 5 milionů. Dostali jsme 500 000. Peníze jdou samozřejmě do mládeže a je to hlavně na naše daleké cestování a na nákup materiálu. Členská základna je 123 lidí. Z toho té mládeže, která bych řekl skóruje, tak je 2/3. Dostali jsme 1 510 000, což je příjemná částka pro nás. Použijeme ji na odměny trenérů a na činnost extraligy žen. Teď současně máme 516 členů, z toho 420 dětí. Na tu mládež 400 tisíc. V posledních 5 let jsme byli nejúspěšnější klub i sportovní centrum mládeže v cyklistice. Pak samozřejmě ty vrcholové kluby jako TK Brzdějov, UP Olomouc a i VK Brzdějov, takže oni ty částky potom se pohybují kolem 1,5–2 milionů. Kraj podporuje vrcholové sporty z toho důvodu, aby jsme ukázali vzory těm našim mládežníkům a my chceme i po těch sportovních organizacích, aby se starali o mládež. Dalších 9 milionů korun rozdělila přímo krajská rada v rozsahu od 5 do 200 tisíc. Dostalo se na 367 žadatelů, například i na tanec, mažoretky, šachy nebo rybářství. Seznam všech úspěšných žadatelů je na webových stránkách Olomouckého kraje. Povinnosti v těch dotačních programech a titulech samozřejmě je podrobné vyúčtování. V tomto ohledu si myslím, že zcela určitě bych si dovolil tvrdit, že je všechno v pořádku. I tak ale teď mají některé dotované kluby či sportovní akce navštěvovat zástupci kraje osobně. Potom bych měl zpětnou vazbu, jak opravdu ty prostředky jsou využívány. V Olomouckém regionu se uskuteční mezinárodní multioborový veletrh. Jde o pilotní projekt, první svého druhu v České republice. Přitáhnout do regionu zahraniční firmy, zprostředkovat kontakty s těmi místními, podpořit ekonomiku. To je hlavní smysl veletrhu Czech Republic Business Expo 2017. Jeho partnerem se stal i Olomoucký kraj. Uskuteční se v září tohoto roku na výstavišti Flora Olomouc a záběr má mimořádně široký. Elektronika a elektrotechnika, kybernetika, robotika a informační technologie, potravinářství a zemědělství, doprava a cestovní ruch, zdravotnictví, strojírenství, stavebnictví a energetika. Z těch významných účastníků, kteří by měli v tuto chvíli přijet, co máme potvrzené, tak jsou podnikatelé z Ruska a z Číny. Olomoucký mezinárodní veletrh je zaměřený hlavně na Jižní a Střední Ameriku, Evropu a Asii. Měli by být tady zástupci nebo velvyslanci z Kanady, z Peru a tak dále, takže opravdu ten přesah je velký. Olomoucký kraj převzal nad celou akcí záštitu a podle náměstka hejtmana Jiřího Zemánka je připraven ho podpořit i finančně. Přínos spatřuje v několika rovinách, třeba ve zviditelnění regionu. Když nám účast přislíbilo už 20 velvyslanců a 60 zemí, tak si myslím, že to pro Olomoucký region jako takový má poměrně zajímavý dosah. Účastníci tady také nechají peníze za služby a je šance, že se sem budou vracet. Doufáme, že někdo z těch návštěvníků toho veletrhu tady bude investovat své peníze do svého biznisu. To je primární cíl. V rámci sekce cestovního ruchu bude také prostor pro prezentaci zdejších subjektů. Jednotlivé města, obce, spolky, to, co tady máme za krásy, co je dobré vidět v Olomouckém kraji. Podle organizátorů jde o první mezinárodní mezioborový veletrh na regionální úrovni v České republice. Olomoucký kraj si vybrali, aby ukázal, jaké efekty může přinést všem zúčastněným.
A to je všechno. Mějte se hezky. A příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.